Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Traktůrek Václav. Oh, a je to. Všechno máme naloženo. Bořku, my vyrazíme dát na křižovatku novou ceduli. Dobře, Týno. Připraven, Lůďo? Připravena, Julčo? Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. No, snad. Dobře, jedem! Ahoj. Bořku, a co budeme dneska dělat my? Budu tě potřebovat, Maxi, při stavbě střížky na domě paní Burdové. Ale nejdřív musíme počkat na Václava, aby pobral tuhle hromadu štěrku. Teď vlevo a teď dopředu. Tady ho máme. A zastavit. Václav a Hugo k vašim službám. Ahoj, Hugo. Ahoj. Nazdar, Václave. Co máme udělat? Pan Okurka potřebuje tenhle štěrk, aby mohl urovnat dvorek. Béďa vám ho naloží na vlek a Václav ho pak odveze na statek. To je všechno? To není moc vzrušující, co? Béďo, můžu to tady nechat na tobě? Já s Maxem odjíždíme k paní Burdové. Bez obav, Bořku. Tak do toho, rychle. Jak to má být? Na plánu je nakresleno, že ta značka má jít sem. Báječné. Jo, a Týno, jak vysoká ta značka bude? To musíme změřit. Pojď sem, Lůďo. Dobře, Týno. Tak, drž to, Lůďo. Jú, to je opravdu vysoko. Takže je čas začít kopat. Tohle mě nebaví. Je, Julčin míč. Sledujte, jak dám gól. Co to je? Hopla. Co jsi to udělal, Hugo? Julča bude zuřit, až zjistí, že jsme jí ztratili míč. Jak ho teď sundáme dolů? Měli bychom počkat na Bořka. Já vím co, počkejte tady. Tak. Všechno je připraveno, paní Burdová, jen si vezmu brašnu s nářadím a jdu na to. Já už se tak těším. Musíme to dát hluboko. Tahle tyč se zatluče tímhle kladivem a pak bude držet pevně tu značku. Všichni dávejte pozor. Kladivo jde na to. Sledujte. Výborně, ptáčku, výborně. To nebylo k smíchu. Není čas na přestávku? Mám hlad. Ne, Hugo. Václav musí zavést ten štěrk na statek. Vážně musíme? Jsem zesláblý, potřebuju se najít. No tak, Hugo. Hmm.
Pěkně pomalu, Lúďo. Ještě trochu. To je ono. Tak jak to vypadá, Julčo? Nakládní se to na tuhle stranu. No, a co teď? Teď je to rovně. Ale pořád to jaksi není ono. Cože? To jsem tomu dala. Je to otočené obráceně. Tedy, Božku, ta střížka vypadá nádherně. Udělal jste mi radost. Vždyť to nic nebylo. Tady jsem vám připravila jako poděkování pár jablečných koláčů. Jeden pro vás a jeden pro Týnu. Úžasné. Jsou poněkud víc propečené, ale s trochou horkého čaje budou výborné. Děkuji vám, paní Burdová. Vypadá to opravdu pěkně. Pro pána Maxi. Myslím, že paní Burdová musela použít místo těsta beton. Děkuji, Božku. Odvedli jste kus skvělé práce, opravdu. Co kdybyste tu zůstali na šálek čaje s kryliášovými koláčky? Zrovna jsem je dopekla. No, ne, děkuji vám, paní Burdová. Mám dneska opravdu hrozně moc práce a musím už jet a podívat se, jak pokračuje Týna. Naschle. Naschle, Božku, a děkuji vám. Výborně, Lúďo. Výborně, Julčo. Oba jste skvěle pracovali. Honem, Václave, rychleji, rychleji. Já už rychleji nemůžu. Ten náklad je hrozně těžký. Já vím, Václave, odpojím přívěs a můžeme si odpočinout. Ne, Hugo, nedělej to! Je. Jelináčku. Je, to ne. To je na dělení. Vydrž, Hugo! Pomoc, pomoc. Je. Pomoc! Ahoj, Vespolek. Božku, koukni se na naši novou ceduli. Je opravdu pěkná, Julčo. Ahoj, Božku. Takže Julčo i ty, Lúďo, už můžete odjet. Já se zpátky svezu s Maxem. Dobře, Týno, ahoj. Naviděnou, Božku. Ahoj. Mám pro tebe ještě dárek, Týno. Opravdu, Božku? Jablečný koláč od paní Burdové, ale je trochu moc propečený. Jejde. Pomoc. Co to bylo? Znělo to jako Hugo? Ne, jejda, pozor. Je to Hugo a ve Václavově vleku. Uhněte pryč cesty. A jede přímo na novou ceduli. Rychle, Týno, vezmi ten koláč. Chápu. Připravena? Jedna, dvě, tři. A s Bohem, krutý světe. Hurá! Hurá! Jsi v pořádku, Hugo? Jo, v pohodě. Ani trochu jsem se nebál. Co se stalo? Hugo chtěl pomoct Vášovi. Byl jsem hrozně unavený a tak jsem odpojil jeho vlek. A co je na tom? To, že jsme právě byli na kopci. Pro pána! No hlavně, že se nic nestalo, že? Pojďte všichni, jedeme domů na oběd. Co? Říkala jsi oběd? Zmírám hlady. Nemá někdo něco k jídlu? Co třeba tohle? S trochou čaje to bude vynikající. Ne. Na pořadu spolupracovali
David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.